Kde tam byla vaše ruka? Hezká babička. Ale ty ještě mi oslávno, že bude jít na zpise. Přímo, tady to dám. Trošku jako pohádku. Je to? A já dneska mám zpátky. Míno, to ty nemluvíš vůbec tady. Nemluvím, no. Proč to tady píši? Protože jsem měla mluvit. Kdo umí spočítat, kolik nás čipe? Pojďte do kamery, jo. Jedna, dvě, tři, čtyři. Znova ještě. Nebude tam ten volant. To je blbý. Ty jenom točíš a my všichni dělají takhle. Nebude volant. Cože? Cože? Takže mě bych tady takhle objížděl tím volantem. Ne, musíte být pohromadě. Tak ale ty... To je ono. Ale ty musíš s rukama nahoru malinko. Babička plete, lepíme boty. Děláme šmouhy na pozadí, tak musíme podlepit podrážky. Ruka tam je. Nová. Co? Nechoď tam, schodíš světla, nechoď tam. Yeah.